Tak evidujeme dvojí výhru. Víte, k čemu se říká dvojí výhra? Teď vám to vysvětlím. Během tohoto týdne, respektive během, řekněme, jednoho týdne se stala spousta věcí. Takže minulý týden, respektive na konci předminulého týdne, jasný, to všichni víme, zvítězili brexitáři, zvítězil Boris Johnson a země se dala tím, řekněme, pro ní rozhodně správným směrem. To už jsme si vysvětlili, to jsem vám všechno řekla, takže pojďme dál. Co dalšího? Úžasného se stalo to, co považuju za skoro stejně silný, jako to, že brexitáři zvítězili, je to, že remainisté uznali prohru a složili zbraně. Bylo to těžké, ale během vlastně týdne se stalo několik věcí. Jednak definitivně Tony Blair, bývalý ministerský předseda, který byl silně pro unijní, prostě řekl, pojďme remainisté, uznejme prostě, že jsme prohráli, složme zbraně. Takže ano. Neznamená to prostě, že ty lidi by změnili svůj názor nebo tak, ale prostě konečně ta debata se začíná, všeobecná se prostě začíná ubírat jinak. Samozřejmě ty lidi prostě jsou naštvaný i tak, ale už to neprojevujou, už prostě uznali, že ta země vystupuje z Unie a začali prostě se podle toho chovat i vlastně dělat, řekněme, nějaký přípravy, pokud jsou to lidi z biznesu a podobně, což už dělají částečně i předtím, ale... Protože vlastně Boris Johnson i vyhlásil, řekl už předtím, než se vlastně hlasovalo tenhle týden v parlamentu a tak řekl, ať to dopadne, jak to dopadne, tak posílal vzkaz firmám, začněte se prostě připravovat na Brexit bez dohody. Takže to byl jeho jasný, prostě na všechny případy se prostě připravte. Takže samozřejmě i tohle se řešilo. Kromě Tonyho Blaira, dokonce to byli i další, kteří vlastně, řekněme, takto skládali zbraně nebo vyzývali ostatní. A například Steve, který to byl takový prostě člověk obyčejný, řekněme, z lidu, který se rozhodl, že každý den opravdu protestoval před Westminsterem. Ve Westminsteru jste ho mohli najít, tam stál a stop Brexit Steve, tam má i svoji webovou stránku, mohli jste ho prostě přispívat. Pravda, on si to dal jako zaměstnání a lidi, remainisti a podporovači Unie a tak mu prostě podporovali, aby mohl, on nedělal nic jiného, než opravdu místo, aby šel do práce, tak celý den stál ve Westminsteru, v pracovní dny teda. A případně v dny, kdy se na hru něco třeba dělo, nějaká demonstrace nebo tak, o víkendu taky, ale byl tam každý den a takhle prostě hlídal, aby tam byly vlaječky Evropské unie a takové věci. Takže i tohle to prostě všechno, tak dokonce už i Steve, prosím vás, nakonec kapituloval a tedy skončil konečně po podstatě dvou letech, kde tam opravdu stál každý den. A co se prosím vás děje s labouristy? Já říkám labouristy, prosím vás, protože já prostě buď říkám dí Labour Party, anebo to prostě radši řeknu polopaticky labouristi, protože jako labouristi, protože labouristi mi přijde divný, to není ani česky, ani anglicky, prostě je to podivnost, takže dí Labour Party, co se s ní děje? Tak samozřejmě, jak jsem vám dávala teďko na sociální sítě vtip, tak koluje takový vtip prostě, protože korbinisti nejsou schopní zjistit, jo, ta část prostě Labour Party, která, což je vlastně lidová strana pro lidi, pro dělníky, dělnická, tak ta komunistická, co se chtěla vlastně vrátit tomu neokomunismu, neomarxismu teda respektive pod Jeremy Corbynem, tak oni nedokážou, oni prostě samozřejmě nechtějí pustit Jeremyho Corbyna a samozřejmě přemýšlí, jako, jak to udělat, jako kde se stala chyba. A oni vlastně nejsou schopni sebekritiky, takže se dělají takový vtipy na ně, jak jsem právě sdílela, že jako korbinovci přemýšlí, jako kde se stala chyba, takže se ptají, jako ptají se lidí, dělají jako průzkumy a ptají se jich, proč jste nás nakonec nevolili, jo, proč vlastně nakonec přetok ke konzervativcům. A tak ptají se brexitářů, tak říkají, no kvůli Corbynovi, tím říkají kvůli Corbynovi. Pak se ptají remainistů, ty říkají, no kvůli Corbynovi. A pak se ptají jako voličů, kteří většinou bývají nerozhodnutí, jednou volí ty, jednou ty a tak, a rozhodují se vždycky podle, já nevím, třeba nálady nebo toho, co jim zrovna kdo slíbí, tak oni říkají, no, kvůli Corbynovi. Pak se ptají mužů, ty říkají, no, kvůli Corbynovi, žen kvůli Corbynovi. Prostě na všechno si odpovídá kvůli Corbynovi. A já do toho vtipuje, že tak ty Corbynovci se tak zamyslí a říkají, ne, my prostě nikdy nezjistíme, proč nás ty lidi vlastně nevolili. Jo, můžete jim to říkat prostě horem dolem, oni to prostě nikdy nepochopí, jako kde je jádro skutečně jejich problému. Což taky vystartovalo, prosím vás, tím, že teď se říká, je to takový kód, jmenuje se to Blue Labour,
Blue Label, tedy říká se tomu modří labounisti. A to znamená, že vlastně ti lidé, jakoby volá se potom, že ta Labour Party se musí se s ní něco stát, že prostě nemůže takhle, že evidentně je jasný, že jako lidi nechtějí to že prostě nechtějí volit neomarxisty, že tenhle směr nechtějí, že se chtějí vrátit takový ty starý, dobrý, prostě dělnický straně, která bojuje za zájmy pracující třídy. Takže oni tomu říkají, pojďme prostě udělat jako modrý, což vlastně znamená udělat jí konzervativní. Jinak vlastně se tomu říká konzervativní socialismus. Čili ne ten true socialismus, takový ten pravý socialismus, pod kterým se vlastně skrýval ten komunismus, ale říkají tomu, pojďme udělat konzervativní socialismus, tedy v podstatě takový prostě bez extrému. Jo? Lidi nemají rádi extrémy a teď se to vlastně takhle, docela zajímavě se tu vlastně tím pádem teďko extrémy levice a pravice, bych řekla, že si odstřihla paradoxně těma volbama extrémy. Protože Bojo vlastně do sebe schoval lidi z Brexit Party i z UKIP. Oni teda samozřejmě ho pozorují, to neznamená prostě, že oni by o to, navíc přece jenom někteří pořád přece jenom volili Brexit Party a tak, i když se tam nedostali do parlamentu, tak prostě zůstali tam, zůstali na těch pozicích, ale vlastně ten Boris Johnson tu stranu teda dostal od středu, jakam ji dostala Theresa May, dostal ji hodně napravo, ale není to úplně ještě extrémně napravo, takže vlastně je tak nějak zatím překousnutelná pro ty zarytý brexitáře a konzervativce. Docela se tam ty radikálnější a konzervativnější se ještě neperou, možná budou, ale zatím je to pod tou jednou stranou, která zatím nějak funguje. A pak ta druhá strana, ta levá, tak vlastně to je to, co vlastně vlastně volá se opravdu potom, by se a cítím i vlastně, že opravdu jim začíná obývat síla těm neomarxistům a ta strana se opravdu posune víc do středu takového stabilního a přestává, i ta atmosféra přestává být taková vyhrocená, jo. I když teda samozřejmě pro, což si myslím právě, že je docela zajímavý a že to je dobrý, že se vlastně ty extrémní nálady se tlumí. Samozřejmě v těch reministech zůstává taková jako i smutek záštní zůstane asi pohřbenej, stejně jako v brexitářích takových těch kvůli Nigelovi, ale ono se vlastně teď říká, že v podstatě ten největší vítěz je vlastně Nigel Farage, protože dostal Brexit to, co se chtělo. Takže i tohlento tady vlastně hraje určitou roli a je zajímavý, že se takhle stabilizovala ta společnost. Dokonce teďko se říká, tedy Bojovi se zvedají preference, říká se dokonce Johnsonism, že je era Johnsonismu, což prý znamená, nebo takhle napsal to zástupce politického šéfa politického zpravodajství na BBC. A nevím úplně, jestli to nebylo trošku ironický nebo ne, ale měla by to být éra, kdy vlastně se budou více stírat ty rozdíly mezi bohatými a chudými. Nevím, ale říká se to. Bude víc bezpečnost mezi remainisty a těmi se taky a brexitáři se udělá jako toto. No, a skončí škrty prostě, což je pravda, protože se bude investovat vlastně do policie a bezpečnosti a dalších věcí. Zní to opravdu skoro pohádkově, že jo, plus silný premiér se silným mandátem, takže říká se tomu Johnsonism. Samozřejmě uvidíme co a jak a je otázka, jako jestli BBC byla ironická, nebo projeví se to, samozřejmě BBC teď musí, jak už víme, vzhledem k tomu, že Bojo má velký plány s BBC, tak je jasný, že BBC si uvědomuje, že musí dělat dobré vztahy s číslem 10. Uvidíme, jak si to bude dařit tedy. No, jinak Corbynovci samozřejmě brečeli, bylo to pro ně těžký, tenhle ten týden. Hlavně taky to pro ně bylo těžký i proto, že víte, oni opravdu doufali, že všechny přesvědčí, že Jeza je ten pravý a ta jejich revoluce pravá, ale bylo to takový, jako že když jste šli, víte co, prostě když byly ty volby, tak to bylo jako když byste šli spát jeden den a šli jste spát a u břehu kanálu La Manche tady vám v podstatě byla zakotvená aurora. Sice se hodně houpala v těch vlnách, ale byla tam zakotvená aurora. A vy jste se báli, že se vzbudíte a aurora bude připálená, připravená na to vypálit a začít. No a vy jste se, všichni jste se vzbudili a aurora najednou nikde nebyla a místo ní tam byla prostě stará, dobrá anglická válečná loď po zuby
ozbrojená. Takhle nějak jsem to jako cítila já. No a samozřejmě prostě tam se potom stalo to, že poté, když budu takto alegoricky mluvit, tak samozřejmě Korbinovci strávili hodně času, aby našli teda, kam se poděla teda ten napůl vlastně ztroskotaná aurora, kterou našli v nějaký ze zátok. No a teď oni na ní samozřejmě vlezli, řekněme to tak, včetně Korbina, a teď prostě do poslední chvíle se snažili proti těm, nebo snaží se pořád ještě jako bránit ty zbytky té aurory, která už se vlastně pomalu potápí, a oni ji brání před těma svýma vlastně spolustraníkama, který jsou proti ním, a říkají jim, už to nechte potopit, vylezte, nechte to autoru prostě auroru potopit a hotovo. Takže oni brání tu potápějící se auroru teďko, jo. Bude jim to samozřejmě trvat, protože je to prostě kult, dá se říct. Takže asi tohle to všechno tady probíhá. Už to není tak extrémní, ale už oni to prostě budou v sobě samozřejmě mít. Mimochodem je zajímavý, že čím víc se odkloněme od Evropské unie, nebo respektive čím víc má Británie nasměřováno od Evropské unie, tak tím mám, je to možná můj soukromý pocit, ale opravdu začínám mít čím dál větší pocit, že se Británie vzdaluje a zjemňujou tady takový ty tlaky toho neomarxismu. Jakoby najednou nastupovala taková ta konzervativnější, z mýho úhlu pohledu rozumnější politika a myšlení, takový to normální klasický selský myšlení tu začíná jakoby víc převládat. Nicméně vidím, že když čtu teď různý prostě komentáře, tak český novináři, většina z nich samozřejmě začaly prostě brojit, jak je ten Johnson hrozný, a teď na něm hledají ty chyby a takový. No, už vidím, že už se zase otřepali, no tak uvidíme. Tak samozřejmě, jako máme éru Johnsonismu, byla éra Thatcherismu, a je pravda, že se dokonce říká, že éra Johnsonismu vystřídala éru Corbynismu, takže jako ono, vždycky, když jsou nějaké jako výrazné osobnosti, tak Britové si to takhle jako dají do té éry a tak. Takže taky takový zajímavý. Jinak samozřejmě z většiny tenhle týden nám zmizely prostě evropské vlajky, které byly předtím kolem třeba Evropského parlamentu, tak z vládních budov prostě mizí evropské vlajky, což je velmi zajímavý pro mě sledovat. Ano, a v podstatě jsou teďko všude hlavně britské vlajky. No, takže pozitivní věc samozřejmě, jak dopadlo hlasování, nakonec to, jak jsem vám říkala, co všechno Bojo připravuje, tak se tak taky stalo. Bojo si udělal kabinet, svůj nový jako vládu, myslím tím vládu, královna otevřela parlament. Zajímavý na tom, jak otevírala královna parlament, samozřejmě už nejela třeba v kočáře, jela normálně v autě a tak, neměla bílý oděv, ale měla, to je taky zajímavý, tam hned řeknu jako drobnost vtipná s tím oděvem jejím, tak prostě byly osekanější ceremonie, protože už to bylo poměrně za velmi krátkou dobu další ten. Takže otevírání parlamentu, takže otevřel se parlament, v pátek se prohlasovalo, že se prostě odejde, no a pokud Evropská unie bude dělat případně nějaký prostě škleby, tak se případně odejde bez dohody. Ale myslím si, že to transitní období, který odhlasovala vláda a tu dohodu Borise Johnsona, tak za Británii už jsou tyhle věci potvrzeny. Transitní období by minimálně do konce roku vlastně příštího mělo být, čili nemělo by se vlastně pro nás evropský občany do konce roku příštího nic měnit. Co bude pak, ale to uvidíme podle toho, co se během toho roku vyjedná mezi Evropskou unií a Britama. Takže to je taky ještě důležitá záležitost, která se dělá. A ty královniny šaty, abych nezapomněla, tak samozřejmě královna, vzpomínáte-li si na volby tenkrát, ona, královna, měla nějaké povinnosti, šla do nějakých charit v den voleb do Evropského parlamentu. A tenkrát si vzala opravdu barvu Brexit Party na sebe, takovou tu bledě modroučkou, a Brexit Party vyhrála. A teď, když šla do Evropského parlamentu, otvírat parlament ve čtvrtek, tak si vzala takové prostě šaty, kdy to taky vypadalo, že to je trošku, nebyly úplně stejné, ale bylo to takový, jako říkalo se, že jsou, lidi řešili, jsou světle modrý, anebo už jakože lehce šedý, to taková šedo, světle modrá, šedo, a protože královna samozřejmě mohla jít třeba v růžových šatech, nebo si mohla vzít zase ty bílé, jo, a tak dále. Nebo žluté, ale žlutá je zase barva liberální demokratů. Takže jako myslím si, že královna je otázka, ale já myslím, že ona trošku bazilišek je, takže samozřejmě vzala si šaty, taková byla oblečená, neoblečená, čili měla vlastně šaty v podobě Brexit Party, čili řekněme, dneska se tato barva bere, bledě modrá je taková vlastně jako osvobození se od Evropské unie, se tu bere mezi brexitáři. Ale
Tak samozřejmě, protože chcete ten národ spojovat, tak nechcete zbytečně prudit ty, který nevyhráli, takže no, takže asi tak prostě nevím. Můžete se čili dohadovat, jaký vlastně královna měla barvu, ale já myslím, že brexitáři ví svý, že to prostě bylo spíš ta jejich. Tak i to je taková drobnost. Čili vlastně všechno je v podstatě připravený, to bylo asi to nejzásadnější. Mimochodem zajímavý, nebo velmi vtipný mi přišlo, že třeba Ursula von der Leyen byla schopna poblahopřát Borisi Johnsonovi, tak to zveřejnila blahopřání jemu až, myslím, 17. v podstatě v úterý tento týden. Tak teprve až ten den byla schopná mu jako poblahopřát k jeho roli, alespoň tedy co se týče oficiální verze a svého Twitteru. Vzhledem k tomu, že už ve čtvrtek v noci byly známy výsledky a v pondělí a v pátek vlastně měla na to i sobotu, víkend, měli tam během toho i summit prostě a tak. Tak prostě až v úterý byla schopná popřát Bourdieuovi, zajímavý, no. A samozřejmě prezident Macron najednou se tváří přátelsky a nabízí prostě všechno možný. Prostě najednou jsou pryč ty doby, kdy, jestli si vzpomínáte, tak jsem na jaře to bylo, tak jsem vám říkala, jak prezident Macron schválně prostě ucpal, řekněme, hranic, že tam byly 15-kilometrový fronty prostě u kanálu La Manche a tak, aby ukázal, jako jak bude chutnat Brexit bez dohody, tak najednou prostě kolem toho nic, jo. No taky možná, že to je i nějaká jeho metoda, jo, protože zase na druhou stranu Ursula von der Leyen potom zase, i když jako blahopřála, tak se říká, že jako budeme dobří přátelé, na což jí ale Britové třeba tam mají komentáře, když se podíváte na ten tweet, tak Britové jí napíšou, přátelé asi nikdy doopravdy nebudeme, protože my nikdy nezapomeneme, co jste nám prováděli během toho Brexitu a že jste nás nenechali odejít. Takže oni to v sobě asi, jako tohle jako vždycky zůstane právě nakonec z nich. Čili nemoudré chování Evropské unie, Evropské komise vůči Britům, oni nikdy prostě nezapomenou. A vždycky to tak jako zůstane. Byla to obrovská chyba, jak se Evropská unie zachovala. Minulost už se nedá odestát. Nicméně Ursula von der Leyen se pak zase někde jinde nechala slyšet, že ale ve skutečnosti jako no deal Brexit a tak by byl daleko horší pro Brity než pro Unii a tak dál. Víte, já to řeknu takhle. Uvidíme hlavně, co Macron, protože pokud ten nebude blokovat to, abychom měli dodávky jídla, tak si myslím, že Ursula von der Leyen si může klidně vylíst na lampu, houpat se na ní. A prezident Macron má teďko dost co dělat ve své zemi a evidentně se rozhodl, že nakonec bude se tedy velmi přátelit s Angličanama. Uvidíme, jak to bude doopravdy. Je to pořád politika, strategie, taktika. Tak jo, tak to byly všechno takové věci. Říkám tomu prostě každopádně dvojí vítězství tohoto týdne je, že brexitáři vyhráli a konečně správně po anglicku remainisté složili zbraně a přiznali prohru, což je stejně silný čin a jim k tomu gratuluju, protože není vyhrát je úžasná věc i po tak dlouhý silný bitvě a je to úžasný. Ale uznat porážku taky není snadný. Takže myslím si, že vlastně je to velká výhra Britů v podstatě. De facto se tím uzavřela. Skutečně mám pocit, jako by byl tenhle týden takový příměří, jako opravdu, kdyby bylo po válce. No to zní trošku divně, protože se tady samozřejmě neváčilo. Ale opravdu ten pocit mám, je to zvláštní. No tak každopádně snad jsem vám řekla všechno to zásadní, snad jsem na nic nezapomněla. Kdyby jo, ptejte se mě v komentářích. A mějte se hezky. Hezký den vám přeje Janina z Londýna. Hezké Vánoce vám hlavně přeju. Teď je toho tolik, že ani nestíhám vám popřát Vánoce. Tak nebojte se. Videjko na Štědrý den. Dobrou noc, no to těž chci říct, prostě mějte se hezky. Papa, Janina z Londýna.